Takže čau lidi, to jsem zase já, Elinka Sanýberinka, a dneska jsem tady s dalším videem. Chtěla bych vám dneska ukázat všechny věci, co já jsem dělala ve škole, jakože výtvory moje. Prosím, ignorujte v pozadí bafinku. Rozhodla si, že zrovna teď je nejlepší čas na to si jít hrát. Chtěla bych vám dneska ukázat všechny moje výtvory ze školy. Nebo všechny, většinu. Budu vám ukazovat jak malbu, tak digitální malbu, kresbu. Říkejte si tomu, jak chcete, prostě tyhle dvě věci. Budou tam i nějaký skici a takovýhle, takže doufám, že si dnešní video užijete. Já to nebudu nějak víc protahovat, tak je to slovo, že jo? Ano, nebudu to nějak víc protahovat a jdeme na video. Tak, začali bychom teda s malbou. Já mám tuhle ohromnou věc. Všechny svoje malby mám tady v tomhletom a já vám budu jakž takž postupně ukazovat. Jako první, tady mám moji úplně první malbu v druháku. A popravdě, celou dobu, co jsem to dělala, tak jsem nesnášela každou sekundu toho a i nesnáším výsledný produkt. Myslím, že to ani není hotový, ale je to... Ne, protože to nepůjde. Je to tohle. Já se na vás si tady můžu koukat, je tady takhle mezera. Ale je to tohle stone. Jak vidíte, moc opatrná jsem s tím nebyla, má to tady vypočet ohromnou díru a nic na tom se mně nelíbí, přemýšlím, že to vyhodím, ale z nějakého důvodu si to nechávám, protože to použilo hodně barvy na sobě. Další věc, co jsme dělali ve škole, jsou dýně. Dělali jsme, já tam nevidím na to, jestli to pořádně vidíte, jo. Teď to vidíte. Dělali jsme takovýhle dýně, jsme malovali. A nevím, co k ním dál říct, prostě jo, tadá. Jako další mám výtvor, který není zrovna úplně hotovej, ale polovina je hotová. Tahle fialová část by měla být hotová, co si jako pamatuju, a ta modrá část není hotová ani trochu, tam je jenom tak jako vhozená ta modrá barva. Ale jo, tohle jsme dělali zátiší a takhle nějak jsme prostě měli jenom používat dvě barvy tady, dvě barvy tamhle jiný. Takže... Tada! A jako další tady máme krásný... porcelán! Dělali jsme se školou takovou blbost s porcelánem, potom nějaký kresby a výtvory se i dávaly na výstavu. Moje zrovna ne, protože jsem tam měla příšernou kompozici. To byla jediná chyba s tím byla, že tam mám strašnou kompozici, ale to bohužel mě nějak nedošlo, když jsem to dělala, ale jo, můj krásný porcelán. Jako další máme... Popravdě nevím, jak to popsat, prostě je to takováhle krychlověc. Já nevím, co k tomu říct, to je všechno, prostě krychlověc. Tak a jako poslední tady máme další nedodělanou věc, kterou jsme dělali těsně před klauzurama, když jsme se na ně chystali. A je to pokus o zátiší, v podstatě jediný, co tam je hotový, je možná takto jabko tak rychle a... Nevím, asi ani tohle není hotový, nic na to není hotový, je to jenom prostě taková skica. Dělali jsme to asi v průběhu 2 nebo 3 hodinek, něco takového, takže nic moc na tom není. A asi to nikdy nebude hotový, uvidíme, jak se mě bude do toho chtít, ale takhle to vypadá po konci druháku. Tak jo, to bychom měli všechno pro malby temperou. A teď bych vám ukázala věci, co jsem dělala v plenéru. Tak, já mám z plenéru jenom 3 věci a 2 z nich jsou tady v tomhletom věci. A je to tohle, namalovali jsme zelenou bránu a tuhle věž, věc. Jo. Já popravdě nevím, co tomu mám říct, prostě tada, tuška, akvarel. No a poslední věc z plenéru mám tady v tomhle akvarelovém bloku. Teď jsem se bouchla do hlavy, do pusy. to bylo anti-climactic.
Je další zelená brána, ale tentokrát je trošičku taková hezčí, dal by se říct. Jo. Prostě jo. Tadá. No, to bychom měli všechno pro tenhle typ kreseb a maleb. A teď bych vám ukázala svůj skicák. Tenhle skicák jsem používala v průběhu prvního a druhého ročníku. V prváku jsem ho až tak moc nepoužívala, protože ještě jsem se tak jako do toho dostávala a zároveň jsme byli v podstatě celou dobu online, tak jsem moc nepoužívala, ale tohle je především skicák z mýho druhého ročníku. Tak, když se koukneme dovnitř, tak tady máme takový návrh, prostě skicák a tam zrudička. Na další stránce máme takový pokus, co jsme měli pro kresbu zrovna v prváku. Je to 2020, tady mám napsaný a jo, nevím, co k tomu říct, tadá. Potom tady mám z prváku klauzury skicu, kterou jsem si dělala, jestli si pamatujete, nevím, jestli na této straně, asi na této straně tohle video. Tak tady jsem ukazovala ty klauzury. A tady byla moje skica na to. Taková prvotní, dalo by se říct. Potom tady máme něco, co už jsem dělala ke konci roku, když jsem se nudila, když jsme se moc neučili. To je 2021. Tady je prostě takový jablíčko, který jsem našla někde na Pinterestu a prostě se mně to líbilo, tak jsem si ho tak jako kresla o hodině. Potom to je úplně z konce roku, to byly nějaký poslední 3 týdny, 2 týdny a byla to taková jako skica, ono to tam není moc vidět, ale dělala jsem si skicu pro tohleto, dělala jsem to potom ve velkým, tohle je další skica pro to. V podstatě jsme si měli vybrat nějakou naši knížku oblíbenou a takhle na ní jako udělat takový plagátek a říct něco k ní, už nepadu přesně co. A já jsem dělala na knížku The Stolen Ones, která je boží. A něco takového jsem potom udělala. Potom jsme si měli dělat v GDN-ku, což je grafický design a navrhování. Tak jsme měli si navrhnout vlastní logo, nebo něco takového v tom smyslu to bylo, nepamatuju si přesně. Možná jsem si to dělala jenom ze zábavy, ale takhle mám prostě návrhy na nějaký logo. Tak a teď začíná nám druhák a mám tady úplně ze začátku první den na hodině jsme šli ven a měli jsme se pokusit tuškama malovat, aby to vypadalo jak malba nebo nevím přesně už co to bylo a já jsem udělala tohleto. Často v mém skicáku uvidíte různý psaníčka, protože jsem ho někdy používala jenom jako sešit. Takže tady mám třeba dvě, prostě takhle celou stránku a ještě se zadu popsanou různýma věcma ze školy. No, pak už něco trochu zajímavějšího, to si možná budete pamatovat z tohohle videa, kde jsme dělali komiks, tak tady byla moje úplně první skica. Já jsem ho potom dělala ještě s jednou holkou. A tak jsme se tak jako nakonec domluvili na něčem trošičku jiným. A mám tady spoustu jako takových čmáranců, ale nakonec naše skica, ze který jsme šli, bylo tohleto. Takže já někde tady asi uvidíte, jak vypadá ten komiks teď a jak vypadal ve skice. Takže je to dost podobný, ale zároveň ta skica je hrozný chaos a není z toho nic moc poznat. Potom mám tady na druhé straně další skicu a to je pro takového motýlka, který jsme dělali v GDNkách, jak jsem předtím o nich mluvila, grafický design a navrhování na počítači. Někde tady zase budu ukazovat, jak to vypadalo ve finální verzi. Dál tady mám na tu malbu, co jste předtím viděli, takovou tu modrou a fialovou, tak tady mám různý skici k tomu, kde jsme si měli, tady jsme si měli vymyslet zátiší a tady jsme měli kreslit to, co který už tam bylo. Takže to vám něco asi říká. Potom jsme ve škole o Vánocích měli dělat PFko pro naší školu a tak tady mám takhle různý skici. Už se to načetlo, doufám, že to je vidět pořádně. Prostě takovýhle skici jsme dělali, nebo já jsem dělala a potom tady zase někde ukazuju, jak to PFko nakonec vypadalo. Našla jsem tady, ještě mám nějaký další skici, který ještě k tomu byly takhle. Jsem ještě navrhovala, takže jako nádherný, krásný, ano. z druhé strany zase mám různý další psaníčka ke škole. Tady ještě taky další psaníčka a tady máme obtisklou krychlé. Tohleto. Tady jste viděli taky před chvílí v malbě.
Potom jsme si kreslili ještě takhle, mám tady, myslím, že to je cibule. Já nevím, prostě cibuli. A z druhé strany mám takovouhle mušličku, to bylo pro malbu, jsme měli mít nějaký skici, už si pořádně nepamatuju, co to bylo. Pak tady máme nějaký další psaní ještě k nějakému, ke klauzurám a nějakýho Artemista Gelegotosoto, něco. A z druhé strany mám trochu už profesionálnější skici, dalo by se říct, který jsou tak jako, oni jsou půl na půl, jo, ale prostě to jsme dělali ve škole v praktické cvičení v grafice, ne, PKC, já nevím, jak to je v češtině, jak to je v celém slovu. Prostě v hodině Photoshopu tady je takhle finální verze. Mně se popravdě vůbec nelíbí, co jsem vytvořila. Hlavně z důvodu, že tam jsem já v tom a mně se vůbec nelíbí, jak tam jsem. A můj ksicht je hodně divnej. Ale jo, něco takového jsem tak nějak jak tak vytvořila. A tohle byly ty prvotní skici na to. Původně jsem myslela, že tam v pozadí bude ničící, prostě zničený nějaký město nebo něco, a pak jsem vymyslela, že by tam byl les, a nakonec jsem přišla na to, že to bude prostě nějaký vstup do zakletého lesa nebo kouzelného lesa nebo něco takového, a vzniklo z toho, co jste teď viděli. Pak tady mám ještě k tomu porcelánu, jak jste taky před chvílí viděli, tak tady jsou skici, co jsme pak měli dělat na počítači právě taky ve Photoshopu, a pak se to nakonec nestalo. A vzniklo z toho, že jsme měli prostě spojit téma Pardubice a porcelán a spojit je do jednoho. Takže jsme pracovali s koněm a vytvořili jsme, já jsem vytvořila tohle dílo. Jsou to takový koníčci v levandulovém poli, který vykukujou z nějakého důvodu z porcelánu, který je tam tak jako rozházený. A potom na poslední chvíli se můj učitel rozhodl, že chce, abych tam vložila cestu. Proto tam je ta cesta, tu jsem já sama vytvářela, tam žádná cesta původně nebyla a mně se ta cesta tam vůbec, ale vůbec nelíbí. Ale tak jako, pane učiteli, dobře, udělala jsem vám tam cestu, jste spokojený, no tak tam máte cestu. Tak, teď už se blížíme ke konci roku, kde jsme dělali různý skici na klauzury. Tohle byla moje prvotní skica na klauzury, úplně původní, která je úplně zničená. Ale v podstatě to bylo rozbitý sklo a v pozadí pole, prostě jenom pole. No ale potom jsem tam chtěla dát víc tak jako barviček a tak jsem si rozhodla, teď zrovna jsem dělala levandulový pole s těma koňma. Co bych udělala levandulový pole i na klauzury? No a tak jsem to postupně změnila na levandulový pole a vyšlo z toho takováhle nějaká skica, která se mně líbila mnohem, mnohem líp. Už vidíte, to je prostě úplně jiná kvalita prostě. A potom tady je prostě víc takových podobných skic. Nějaký jsou bezbarvý, nějaký s barvou. A je tady prostě takhle takový moje prvotní jako nápady, co jsem tady měla. Nevím, jestli to je k přečtení, pokud jo, můžete se to zastavit a přečíst. A pak tady ještě nějaký skici. Měli jsme jich mít 10, takže jsem tak nějak se snažila jich mít 10. No a potom nakonec teda ty klauzury dopadly takhle. Jak vidíte, mám tam vyfocený jak tohleto pole, tak i zátiší. Protože tohle byla nejlepší fotka, co mám. Všechny ostatní fotky mají úplně jiný barvy z nějakého důvodu. Moje pole vypadá spíš víc takový nahnědlý než fialový. Takže tohle je nejlepší snímek, co vám můžu ukázat, a je tam u toho rovnou i z klauzur moje zátiší. Tak, teď tady máme poslední projekt, který jsme dělali v InDesignu. A měli jsme si navrhnout vlastní časopis, který vám za chvilinku ukážu, ale první vám musím ukázat skici. Tohle byla moje tak nějak pokus o skici. Takhle nějak to dopadlo. Tady máme teda hotovou vytisklou verzi, která bohužel není nějak spojená do sebe, takže je to všechno jednotlivý stránky, ale takhle vypadá předek a zadek z mýho krásného časopisu, nevím, jestli vidíte, doufejme, že ano. A teď se vám pokusím ukázat jakž takž vnitřek, pokud byste pak chtěli nějakou lepší verzi, tak bych vám klidně i popřípadě ukázala. Ale jen tak vám tady ukážu takhle jednoduše, co jsem vymyslela.
Mně osobně se to až zase tak moc nelíbí a já nevím proč, ale mně se to vůbec nelíbí. Jediná stránka, která se mi líbí, je zrovna tadleta. Ta je jako moje oblíbená stránka, ty ostatní vůbec o ně nestojím. Tohle je asi moje nejmí oblíbená stránka, vůbec ji nemám ráda ani trochu. A tady je taková nudná stránka. A to je všechno, pak už je jenom předek a zadek. A věc, která se mě nejvíc líbí na celém časopisu, je prostě venek. Venek mám úplně nejhezčí. Ještě by bylo hezčí, kdyby tam nebylo to bílý okolo, ale to jako nemám bohužel vytisknutý. Tak a teď se ještě vrátíme k plenéru, protože já jsem malovala i do tohohle skicáku plenér a mám tam takový dvě věcičky. První je tohleto. Měli jsme zadání v podstatě udělat do malinkatých čtverečků a trojuhelníčků a já nevím čeho, udělat prostě malinký skici. No a já, když jsem ty skici udělala, tak se mě hrozně moc zachtělo je vybarvit a tak jsem akvarelem je takhle vybarvila. A mně se to natolik zalíbilo, že potom další den jsem udělala úplně to samý, akorát, že jo, na jiném místě. Bohužel jsem to nedodělala, ani nevím, co je tohleto nedodělaný. Ale vypadá to docela hezky a hrozně moc se mi to zalíbilo. No a s tímhle bych vám chtěla říct, že příští video bude mít něco společného s těmahle dvouma malbama, kresbama, já nevím, akvarelovejma věcičkama, skicama. Takže se na něj těšte, protože budete mít něco hodně společného s tím, jakože až moc hodně společného. A asi vám to nejspíš trošku líp vysvětlím v příštím videu, takže těšte se na to. Tak teďkonc bych vám chtěla ještě nakonec ukázat moje vytisknuté věci, které tady mám. Tohle už jste před chvilinkou viděli, tak to vám ukazovat nebudu. Teď vám ukážu tohle. Je to můj jídelní lístek, který jsem udělala pro vymyšlenou pizzerii Pierre. A takhle krásně by vypadal, když by se rozložil. Je tam také celá pizza, pak tady jsou nějaký vymyšlené informace. A jo. A potom zepředu, když byste otočili a otevřeli byste si jídelní lístek, tak tady prostě takhle mám tohle. Tada! No a nakonec k těmhletěm knížkám mám tady moji osobní knížku, kterou jsem sama pro sebe dělala. Důvod výroby téhle knížky ve škole byl, že jsem byla ze školy vybraná na to, abych reprezentovala školu v Nábřeží umělců Hradci Králové. A no a bylo to z důvodu, že jsem vymyslela takový kočičky, který jsem měla jako ve škole, jsme prostě ten nápad dostali, všichni jsme dělali na to Nábřeží umělců něco a jenom dvě z nás vybrali, třetí se k nám potom přidala holčina a v podstatě já jsem za to, že jsem vymyslela takovýhle kresbičky kočiček, tak jsem potom tam mohla jít na Nábřeží umělců. A já vám nebudu číst celou moji knížku, nebudu vám ji ani ukazovat, protože kdo ví, třeba jednoho dne ji budu prodávat, nevím proč, kdo by chtěl číst o mých kočkách, ale jenom vám ji takhle jako z dálky ukážu, abyste viděli jednotlivý kresby kočiček. A tohle je moje osobní knížka, kterou mám jenom 4 kopie. Tohle je momentálně moje jediná, protože jednu má moje mamka, jednu má můj taťka, jednu má můj děda a čtvrtou mám já. Žádný další kopie neexistují, takže tohle je originál lidi. Nikdo nebude mít nic dalšího nikdy. A jo. No a jako poslední bych vám tady ještě ukázala, jak jsem mluvila o tom PFku pro školu. Tak ho tady mám takhle vytisknutý. Je to teda starší verze. Bohužel ty stromečky tady nebyly moc viditelný a proto vznikla ta novější verze. Tak jo, tohle by teda mělo být všechno pro tohle video. Doufám, že jsem nic nevynechala. Neměla bych, doufám. A já bych se s váma teda viděla někdy příště, doufejme příští týden. Mám teď to tak jako takový trošku zamotaný to vydávání videí.
A jo, doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, dejte like, po případě i odběr a uvidím se s váma v dalším videu někdy příště. Takže ahoj, nevím, co to bylo. A to je...